Nechtěli byste si vzít Arla? Pro mě taková hračka není. Sejdem se s tím klukem a jeho mámou. Všechno si vysvětlíme. Žádný stres. Na broskvě se dá trénovat líbání. Už ses někdy líbala? Ne? Ježiši, co to je? S některými maminkami jsme si říkali, že bychom vám mohli doporučit pár dobrých psychologů. Bylo by přece hrozný, kdyby tam nepřišel třeba vůbec nikdo. Já přece nemusím řešit tátův odchod s každým. Je to vlastně strašně krásný. Co starý končí, co nový ještě neznáme.